Jdeme tam tímhle karavanem, takže já vám ho teď ukážu zevnitř. Tady je takhle vstup a po levé straně je taková menší kuchyň. Tady jsou nějaké skřínky. Potom, když jdete sem, tak je tady umyvadlo, záchod, držák. Tady je potom asi nějaká skříň, to nevím, co je. Tady je potom polička, nabíječky vlastně. Potom tady sedačka, stůl a sedačka další. Tady je potom jako taková další sedačka. Držák. V podstatě takhle. Ještě vám to natočím takhle. Takže prostě takhle to vypadá. Tak, teď se přesouváme tady sem. Tady je vlastně řidič, tady se řídí. A tady nahoře, tak je vlastně ještě postel, takže tak. Tam nějaký, co tam má takovou jakoby komůrku nahoře, pergolku, tak už je to nějaký řidiče. Tady si takhle ty nožičky můžeš takhle v tom drhnout, hele, takhle, po písku, díky, takhle, hele. To je příjemné, vej. Jo, my už jsme na večeři a potom se půjdeme ještě vykoupat do vnitřního bazénu. Po večeři jsme si ještě zahráli ping-pong a teď jdem do bazénu. Ukážeme, kdo kde spí, takže tady spím já, tady spí mamka takhle vedle mě a tady nahoře spí Nikolka s taťkou. Jo, a my jdeme do bazénu. Jdeme do bazénu. Lidi, už jsem připravený a jdeme do vnitřního bazénu. Naprostá krása.
máme tady druhý den, co jsme tady, a to je středa. Jo, teď jsme na snídani. Teď jsme byli hrát plážový fotbal. Je neskutečně horko. Teď se jdu převlíct a jdeme do venkovního bazénu, který se nachází takhle někde tady. Já jsem se teď koupal a ještě jsme hráli s taťkou zase ten plážový fotbal. A teď jdu do karavanu, tam si chvíli odpočinu a potom půjdem na oběd. Jo, my teď jdeme na oběd. Já jsem po obědě, teď si jdeme zahrát ping-pong a potom zase půjdem asi k Orlíku. Tak pojďme k Orlíku. Už jsme na šlapadlech a vyrážíme. Tak jo, teď jsme tady zastavili, vykoupali jsme se a teď už se vrátíme. Tady to je ta naše hlavní pláž. A už jsme zpátky na břehu. Tak jo, už jsme se dokoupali a vracíme se na hotel. Tak jo, my teď jdeme na večeři a potom půjdeme do vnitřního bazénu. Tak jo, my jsme se navečeřili a teď jdeme do bazénu. Tak jo, máme tady další den a to je středa a dneska odjíždíme, takže my jdeme na snídani. Tak jo, po snídani jsme šli do bazénu, potom jsem odpočívali a teď jsme hráli plážový fotbal. Teď si tady chvíli odpočinu a potom půjdem na oběd. Tak jo, právě jsem byl v posilovně a teď vám z posilovny ukážu nějaký záběr. Tak jo, my jsme celý den byli tak nějak u bazénu, teď je na nějakých 6 hodin a my budeme za chvíli vyrážet zpátky domů. Tak jo, my už jsme doma a já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak dejte like, odběr, zvoneček a u dalšího videa zase čau.